Takže den, pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všechny u 10. partu za jménem Sapiens na tomhletom kanále. A v tu chvíli, lidi, se nacházíme tam, kde jsme v minulém partu skončili, a to právě v naší milované pravěké osadě, která se rozrůstá a rozrůstá do opravdu širokých rozměrů. Jak si tudíž můžete všimnout, přibyli nám další obyvatelé do našeho města, což znamená, že jsme museli postavit pro ně opravdu velice speciální ubikace, které zařídí to, že budou moci žít v našem městě spokojeně a hlavně v klidu. Což znamená, že budeme muset získat další suroviny na to, aby jsme mohli jim postavit lepší baráčky. Protože v tu chvíli si můžete všimnout, stavíme si to ze dřeva, což je opravdu velice dobrý materiál. Ale i tak to není materiál, který je extrémně výhodný pro nás, hlavně kvůli tomu, že musíme dlouhou dobu čekat na to, až ten materiál doneseme, vyroste, pokácíme ho a hlavně potom samozřejmě zpracujeme do právě že tělesných prken. No a tady přichází ten problém. Dřeva je sice tady hrozně moc, ale než to vyroste, trvá to skoro 3 zimy, což znamená, že přijde skoro celá rodinka další, nebo 2 nebo 3, a musíme jim postavit velice rychle baráky, což samozřejmě nedáme, protože nemáme dřevo. A dřevem právě topíme a hlavně také stavíme z toho ty baráky, což je právě ten problém. A proto se dneska v tomhle partu zaměříme na důležitou věc, a to výstavbu baráků z materiálu zvaný klej, který by se měl nacházet v tuhle chvíli někde prakticky až tady dole. Klej je opravdu velice důležitý pro nás, hlavně kvůli tomu, že ve starověku, nebo spíš takovém mezi období starověku a doby kamenné, se právě v období nějakého toho roku 5000–4000 začalo v Sumérii stavět právě docela dost velice znepálených cihliček. A tyhle nepálené cihličky jsou opravdu velice levné na výrobu, pokud teda najdeme ten klej, který jsem tady bohužel asi ztratil a nevím, kde se nachází, což mě docela dost tu chvíli štve. No a vypadá to, že ho skoro vůbec nenajdu. Takže až ho najdeme, tak si po něm trošičku povíme. No ale tenhle ten klej je právě až tady. Ano, tady máme ten klej, tenhle klej, tady ho by měli jsme někde mít. A právě tenhle ten klej jde použít na ty nepálené cihličky, které můžete využít právě pro stavbu vašich baráků, které jsou sice docela nepohodlné, ale jsou furt lepší než právě tyhle ty slaměné baráčky a hlavně zdrží více teplo, protože dřevo právě to teplo docela dost vypouští, ale ty cihličky právě že ho udržují. Což znamená, že pro nás bude opravdu velice dobré vystavět právě tyhle ty baráky, nežli právě tyhle ty klasické dřevěné. No ale v tuhle chvíli tady máme rozdělaný projekt a to znamená, že se podíváme do tohle z toho krásného baráčku, kde v tuhle chvíli jsme začali projektem zvaný Bouda. Ano, Bouda. Bouda je to kvůli tomu, že to barák Bouda, a hlavně tady máme další patra, na kterých můžou obyvatelé žíti. Což znamená, že pro nás je to extrémní výhoda kvůli tomu, že můžeme sem prdnout právě že nějaké ty postele, které dáme přímo sem, takhle jednu, takhle druhou, a uděláme si z toho vlastně takovou klasickou ložnici, ve které budou lidé moci žíti, spáti a hlavně budou spokojeni kvůli tomu, že budou ležet právě že na těch lepších postelích. Potom bychom v tu chvíli tady měli postavit nějakou tu klasickou zeď, aby nám nepřepadly, to je jednoduché. A hlavně taky kvůli tomu nebylo tam vidět, což bude vždycky extrémně výhodné. A jinak samozřejmě na těch pergolách. Častokrát jakoby vím, chtějí spát lidi v Praze, je to kvůli tomu, že na těch pergolách se opravdu dobře spí. Hlavně kvůli tomu, že to ušetří místo. A zeptejte se třeba pana Melichara, který furt hledá ten svůj mansion tady v Praze, kde právě máte tady tohleto. Neboli takový ten klasický baráček, kde máte právě že takhle udělané tyhle ty klasické stříšky a hlavně potom i tady tyhle ty schody. No, vypadá to, že v tuhle chvíli máme tady samozřejmě problém s těma kůžema. Což znamená, že budeme muset nalovit další zvěř, tady máme korduce, jdeme lovit korduce a jdeme hledat mamuty. Pokud se nám to baví mamut, tak to bude docela dost velký problém, hlavně kvůli tomu, že je velký, ale také kvůli tomu, že nás může napadnout. No ale mamuti jsou opravdu výhodní pro nás, hlavně kvůli tomu, že můžeme získat velké množství těch surovin. No a tady můžete vidět, máme trošičku problém. Což znamená, že budeme muset hodně rychle říct těm borcům, běž sem kamaráde, vem tohleto a odnes to. Protože ta cesta musí fungovat. To znamená, že já tady v tuchy, proč je tady hej? No jasně, oni dali hej někam jinam. Takže ten devítkový klej, který je tady, odneseš do tohoto skladiště, který se nachází tady, a bude toho tam míst. Co znamená, že v tuchy jsme dali rozkaz a oni vemou ten klej, který tady se nachází, a vyrazí rovnou kupředu.
Což znamená, že chlapi, v tuhle chvíli budu pro vás potřebovat úkol, běžte vzít ten klej, který se tady nachází a odneste to. Doufám, že vás to napadne, vy blbečci, doufám, že vás to vůbec napadne. Takže máte úkol, slyšíte mě, vy hovada, a dejte remove all items. A běžte, prosím, removovat ty itemy do jiného skladiště. Ty jste géniové, ty vole. Vy jste takový kreténi. OK, potřebuju tady tohle, aby jsem zrušil tohle, tohle. A dáme tady teda new road a dáme z jednoho kroku sem, to poneseš právě že sem a tady se to uskladní. Je vám to jasný? V tuhle chvíli doufám, že vás jste to pochopili. No a na tomhle tom právě budete pracovat. Takže vylíní hovada, dejme tady first step done, to znamená, že dáme tady tohleto, dáme tady sapience a můžete to začít nosit, prosím. Začněte to nosit, můžu vám tady dát nějaký rozkaz, můžete dát move and wait, ne. Potřebuji tady to wait and hear, ne. Manage se call. Inventář, potřebuji, tady byli pracanti, ty vole, oni nechtějí pracovat, oni jsou strašně líní. OK, tak jim tady potřebuji, aby tady bylo ten clay, je to road 5, to znamená, že potřebuji, abyste dali pryč tohleto. Já vám dám za úkol, aby tady nebyly ty itemy, takže tady prosím vás dáme takhle pěkně remove all items a můžete začít pracovat. Takže to prosím odnášejte. Ne! Vy kreténi, to je hrozný. Proč to neuděláte normálně? Nemůžeme najít empty erich, protože tady není empty. Já nevím, ale tady empty je. Jo, tady není vůbec ten. OK, tak já jsem teda blbec takhle. OK, jsem blbec. Já lidi, stává se, vemte to všechno, co tady máte, tady tohle to uskladněte, prosím. Teď tady to je, vy blbečci, není tady vlastně, není, no tak musíme dát tady v tu chvíli, že tohle stem bude otevřený, takže běžte to tam dát. Ty vole, to je jenom když hrajete s dětma. Takže normálně děti tady v tu chvíli můžou pracovat a můžete to vzít, ten klej, který tady je, a odneste ho. Já chápu, je to těžký, já to chápu, tady tahle tu cestičku, vemte to sem, dejte to tady, tady nemá být nic, doufám, tady bude jenom ten klej, já musím nastavit, že tady bude ten klej, OK, tak tady máme accept a běžte to odnásit, budete to nosit už? Bude vás, napadne vás to třeba odnést? Yes, ano, stal se zázrak, oni udělali práci neuvěřitelné, odnášejí klej, ty vole, tohle je normálně horší peklo, než normálně peklo, takže máme tady další klej, znamená, že můžeme ho využít, tady by někdy měl být, tady je, tak ho taky vemte. Vemte ho tady taky, máme tady další klej, takže prosím vemte všechny ten klej. A můžete ho prosím odnášet co nejrychleji, abyste měli aspoň možnost dokonce udělat nějaký ty nádoby, které se budou hodit. A hlavně taky zase pracovat tady korduse. Takže potřebujeme tady další věc a chleba. Proč je venku chleba? Kvůli čemu je venku chleba? Já dám remove all items a dejte to dovnitř. Mě to nezajímá, že to je nějaký pičovinky, které tady jsou, oni nevím, proč to tady je. Tady prostě budou ty alpaky, tady jsou alpaky, doufám, jasně, tady alpakami, tady bude chleba. Já vám to říkám na rovinu, tady bude prostě ten chleba, tady bude ten flatbread a dejte to sem. Takže tady, vezmete tohle, tak, vezmete toto, dáte remove all items a můžete to odnést. Já bych možná mohl zkusit, jestli se to v těch peci dá jakoby vypařit, to bylo docela dobré, tady zkusit tohleto. No a my budeme muset hlavně získat tady v tu chvíli nějaké tyhle ty věci, takže další tady tyhle ty čtyři píčovinky, prosím, ať na to pracuje někdo. Ať můžeme vlastně tom obědí, který tady máme, zpracovat, kvůli tomu, že už máme docela hodně a nechceme se zkazilo. Takže ty budeš zpracovat na mouku a budeme se mít docela hodně, pohodě. Takže vypadá to lidi, že v tu chvíli jsme udělali aspoň něco. Ty by to chtěl to zrna, chce to ty zrna a zrna máme málo, musíme hodně rychle získat zrno. Takže v tuhle chvíli dáme tady rozkaz a běž tady prosím tě dělat tyhle ty klejmástrovský nějaký věcičky, aby jsme měli aspoň na uskladnění obilí dostatek surovin. Tady borci jdou pracovat, já bych tam mohl oheň, ale tak to teď prdím, protože stejně blbci půjdou spát, že jo? Takže odnesli jsme ten klej, máme ho tady, takže tím pádem budeme moci dělat nějaké ty nástroje. Což znamená, že borec tady bude dělat nějaký ty formičky, krása. Já bych ale potřeboval ten další barák, to znamená, že tady si nasadíme nějaký místečko, tady přesně, a jdeme stavět další dřevěnou budovu. Takže dřevěná budova bude zde, takže bych ji také prdnul tady, přímo zde takhle, aby byl tady na náměstí, tak, ale ne, počkej, já udělám to, že zruším pak ten stan a ten stan bude tady potom, ale já udělám tady v tuhle chvíli nějaké ty baráčky zde, že baráček bude tady. Pěkně u tohle baráku, tak, tady uděláme jeden, tady uděláme druhý, tak,
Tak uděláme tak, takhle a dáme si sem dveře. Co znamená, že já sem dám taky klasický dvířka, které budou přímo tady. No a vypadá to, ne, to vypadá hrozně blbě. Takže prosím, dejte sem další ty dveře, děkuji, budu velice rád, když se vám to podaří to tady pěkně splnit ten úkol. Dáme sem v tu chvíli nějaké ty okna, které budou vevnitř, to znamená, že tady máme okno. Takže zrušíme, uděláme Alhomora, kamaráde, a budeme to tady drtit pěkně. Tady se potřebuje postavit tohle, na to nemáme v tuhle chvíli branches, ok, budeme muset najít branches. To mi nevadí, uděláme tady raid na právě, že tady tohleto. No a já bych to viděl, že uděláme tady taky další skladiště, takže skladiště bude tady lidi, bude tady skladiště. Bude tady sklad, který bude na dřevu přímo, takže tady uděláme sklad, sklad, sklad a tady bude ten skladiště, který bude na tohleto. Dáme tady rozkaz, tady zrušíme asi tohleto, tady dáme jenom na to dřevo, ok, tak to asi zrušíme. Dáme tady rozkaz, tady odsuď, to poneseš sem. A tady, do našeho skladiště, přineseš klacíky. A klacíky budou tady. Což znamená, že já automaticky dám tady rozkaz, kde bylo tohle, tady bylo u tí tchýní. Hej, tchýně, na tento otravní pomeranč. A veme tady rozkaz, dáme jim takhle pěkně. Vemte klacíky, všechny, co tady nachází, uskladněte je do toho skladiště. A z toho skladiště se to odnese potom do našeho základního baráku. Což znamená, že tady budeme mít sklad, ze kterého se to všechno odnese přímo do toho baráčku, který tady máme, a budeme mít od toho právě že pokoj. Do té doby, než tam nevyroste další barák, že jo. Takže dáme takhle. Všude, co to nejvíc jde. Tak, dáme tady pěkně tady. Další, tak, branches. Tady máme branchers, tady by se mohl taky dát, že branchers, dáme také branchers, dáš brushes, branchers, ty vole, budu se sbírat hodně těch kamínků a všeho. Takže tak, takhle, tady obědí kůrňa, je, oběd už nám vyrostlo, tak. Tím pádem, oni tady budou sbírat všechno a já jim dám tady rozkaz. Běžte sem, ještě tyhle ty malinký, tady dáme add a dáme všechny ty tyčky, any branches. Dáme je takhle a dáme je uskladněte. To znamená, že v tuhle chvíli borci vyráží do práce, jdou nám zpracovat to dřevo, který tady máme, bude vzdat všechno tam to, co jsme tady našli, že jo? A hlavně zpracovat to. Takže nám dochází trošičku ten materiál, hlavně máme tady trochu problém s tím, že no, jako nemáme vypálený tyhle ty věcičky, to znamená, že budeme muset trošičku získat další díl. A nebo to zrušit teď tady v tuchy. Už tady nebude muset rušit, že jo? Už to nemusíme, už tam máme klej. Znamená, že musíme pak získat zase klej. Ty vole. Tak, potřebuji tady v tuhle chvíli zapálit tohle lidi. Ještě někdo bude, že jo? Takže už tam jděte pracovat a vypadá to, že v tuhle chvíli tady borec přichází. Dává tady podlahu, krása. Už začíná tady pěkně pokládat prkna. Jsem velice rád za to, že to pokládáš. No a teď bychom mohli tak protáhnout pak tady cestu, jak budeme vymajnovat něco, ale teď vybíráme ty tre. A oni to dávají i do skladiště. OK, tak pak z toho skladiště se bude nosit. Tenhle je dýně, můžeme zkusit vytrhat i dýně, takže zharvestneme dýně, ať je ochutnáme, ono pak můžete získat z toho materiál nějaký, takže docela fajn. No a vypadá to, že v tu chvíli jakoby začínáme pracovat na tom, aby jsme měli fakt hodně těch tyček, ty tyčky se budou hodit. Velká my budeme mít, my budeme mít hodně, lidi já vám říkám, budeme mít hodně tyček. Taky benčosk, ok, vytrhejte tady taky. A tady nám to pomalinku roste, ty stromy, fakt pomalinku, ale jistě, ale až budeme mít, tak budeme mít aspoň dřevo, to se ho docela hodí. No ale teď tady prosím noste všechno, co tady máme. Máme tady hrozně tyček, takže to tady prosím vás odnášejte. Všecičko, ať máme hromady toho. Jako fakt hromady, ať nemusíme drtit se prostě tím, že najednou budeme se tát si to všechno. A tady máme aspoň obilí, tak dáme tady add. Sklikte mi všechno a sklikte to. Takže harvest. No takže lidi, v tuhle chvíli jsme konečně přesunuli všechny ty suroviny skoro. A to znamená, že máme hromady klacíků, opravdu úžasné. No a já jsem zařídil jednu věc. V tuhle chvíli jsem si řekl, že by byl dobrý nápad postavit další městečko tamhle, kde budou moci obyvatelé přespat, když budou těžit ten jíl a táto sem. Což by bylo být docela dost fajn, co si budeme, ale chceme taky ty alpaky, sakra. Takže tady někdo bačněte, máme nějaký aspoň jídlo, že jo. Tady máme další alpaku, další kordus, nebo další, no lama, nebo kordusová alpaka, já nevím, co to je. No a dáme tady těžit, takže budeme těžit i kamení. A nějaký máme. No a máme hodně oštěpů, takže bychom mohli plouvat nějaký mamut, tak se tady objeví mamut. To je docela fajn, mamuti jsou vždycky fajné. No a vypadá to, že lidi, v tu chvíli naše vesnička krásně vzkvétá. Tady máme dokonce ty stany a tady u toho dává hod. Yes, tady to pěkně to teplo jde do toho, což je dobré. Tady pěkně do tohoto teplo, máme tady pěkně teplíčko potom. No ale budeme potřebovat trošku, aby tady jako zpracovávali ty alpaky a zpracovávali to dřevo, který je fajn, ale není až tak dobrý, jako pokud se jedná o tohle, takže běžte tady prosím zpracovávat ty alpaky a lovit alpaky.
ale nejdřív musíte odnášet tohle. Takže oni jsou hladoví zase, no jasně, tady dochází zima, no jasně, nemají tohle, tak se musí trošičku oteplit nebo nějak tak, ale to chvilku potrvá, prostě blbečci vždycky. Botány ty branches, ty bogo, to bude hromady branches, to bude fakt hrozný. To bude mít fakt hromady ty bogo toho, kolik to máme už? 82, no tak to jsme udělali pořádný raid na ty branches. No a já se podívám, jestli můžu tady v tu chvíli jako dát craft. Ne, tady nejde dělat. Škoda, že bychom jako vzali to obilí, který už tady máme zpracovaný, doufám. Nemám ho zpracovaný, jak to, že není zase zpracovaný obilí? Kvůli čemu? Kvůli čemu tady není stoplý? Já, že nemáme víty? Nebo co jako? Tady není vít? Když máme víty, když máme tak hromady vítů, že můžeme se to posrat. Tak potřeba by tady někdo šel udělat tohle a dal tady dekorativní víl holit. Ok, potřeba ho i holit. Takže holity. Když se zpracovat holit, takže dejte třeba continue. Tady v tu chvíli budeme potřebovat, aby jsme vypálili tady tohleto, takže budeme potřebovat hodně rychle vypalování, takže dáme tady, no dělej continue, dělej prostě do té doby, se to všechno vypálí a všechno spraví. Takže běž to tam dělat, běžte pálit pěkně, ty cihličky a všechno, ať to tady máme hezký dekorativní. Další alpaka je tady, další alpaka, a co tu máme? Máme tady befalon, můžeme dělat muziku, ok, takže tím pádem máme muziku, můžete dát alpačí další maso, běžte zpracovat další alpaku, budu velice rád. Tady chlebíček fuku nebude, takže bohužel problematická situace. Takže dáme sem trošičku něco jiného, budeme potřebovat, abyste začali lidi dělat tady další alpaky, protože víc alpak znamená víc masa. A víc masa znamená více proteinů, a více proteinů znamená, že budeme mít konečně kulturisty. Tak, vypadá to, že nám dochází jídlo, a to je trošku problém. Co znamená, že budu muset dát všem rozkaz. A už je já chlebík, nice. Už se chlebík dělá, paráda. Já vidím na to, že nám tady vyrostly stromy už, takže parádní, už to tady roste pomalinku, je jistě. Tý soilu. Máme i oblečení pro ně, takže krásné, že už můžu si oblíct. A není to takový problém. No a já bych potřeboval sakra ten klej do prdele, už ten klej začít těžit, ale no je strašně daleko ty vogo, on je daleko teď tu chvíli pro mě. Já ho můžu začít těžit, ale tady by měl být ještě nikde jinde, ne? Tady není klejáma, ty vole, tady je jenom klejáma, ok. Tak to uděláme jednoduše. Uděláme to jednoduše, lidi. Sem, tady, postavíme barák. Postavíme sem baráček. Postavíme sem v tu chvíli ten trench. Jenom ten trench. Tak ten klasický baráček, který bude zde. Tak, tady dáme takhle, bude to takový ten malý barák, jenom ten stan, ve kterém lidi budou moci žíti. Tak, uděláme tady v tu chvíli, že tady budou tyhle ty klasické stěny. Takhle, a bude tam stříška, která zajistí to, že to nebude pršet, takže dáme tady tuchy asi, já bych sem to takhle ten splitlock, tak. A nebo já bych sem dal takhle ten klasický, tu střechu klasickou, tak dáme ji takhle sem, dáme sem v tu chvíli určitě nějaký ty roofy, takže roof. No a tady si zajistíme teda něco a vypadá to, že já budu muset tady nazbírat suroviny, takže já tady dám v tu chvíli skladiště, zde bude skladiště, ano, zde bude skladiště lidi, sem ho nazýváme storage, dáme ho sem, bude 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zde se budou lidi uskladňovat potraviny. To znamená, že já tady dám branches. Budeme tady dávat branches, ať si tady pěkně vystaví ten baráček. Všechno, co tady najdou, obecně to dřevo, tak budeme vytěžovat pěkně. Dáme pak tady clay, který zajistí to, že budou moci maně v tůlchy tady žíti. Tak. Dáme tady branches, ať si tady pěkně můžou ještě zatopit, třeba kdyby měla zima. Tak. No a v tu chvíli lidi, už tady máme trošičku jako postaráno o tohle. Tady bych vidět, že v tuhle chvíli není nikdo, kdo by tady jako pracoval, to znamená, musím dát tady pěkně cestičku. Dát si tady, že ten way, který tady máme, ten way, budeme tahat sem. Takže já tady dám rozkaz, abyste vy, který tady jste, odnášeli sem, hej. Potom se sem odnese ještě do tohle z toho skladiště dřevo, které budeme potřebovat, tak. Jaký split logi, ne. Tady budeme mít určitě ještě dřevo, takže ty branches, které tady budou. No a uděláme cestu. Takže cesta bude tady path, bude road. Budeme tady new road. Dáme sem teda add step, dáme sem tady klací. Ne, to si udělá blbě. Takže klacíky říkám road, tady to zruš a dáme end step. Takže tady v tu chvíli z naší village bereme ty klacíky. Tady jsou. Přeneseme nějaký klacíky sem. Což znamená, že v tu chvíli, kde mám to sakra, ten barák tady je. Tady někde by měl být ten barák, jasně, tady je. Tenhle barák bude mít tady, takže skladiště dáme tady. Tady bude mít sklad, tak. A tady se odnesou teda branches, kde budou branches. Dáme sem rozkaz, že... Já tady nemůžu bohužel dát rozkaz, že by tam uklidňovali jenom málo, ale oni to můžou odnést, takže krása. A dáme sem teda nějaký ty základní věci, ať se to tam pěkně odnosí.
tady necháme trošku jako tu budovu fungovat. No a vypadá to, že oni tam odnesou něco, odnesou tady docela dost a oni si nevzali v oblečení. Oni si nevzali to v oblečení! Tak jste vy idioti! No tak si tam zdechněte třeba tou zimou. Blbeč si ty vole, takovou dálku a oni jdou bez toho. To je prostě klasika v téhle hře tuplem. No nic, tak nemáme v oblečení, no tak pro ně no, tak hold není no. Tak oni jsou blbci prostě, oni tady mají tolik v oblečení. Si můžou úplně a podku tyho říct, já si to obleču. A jdu dál, ne, oni jdou bez oblečení, protože je teplo. Je, on je vlastně warm, aha, on je warm, aha. Myslím, že jakože ono je léto, aha, už je léto, kurně, to jsem netušil. Tím pádem necháme to tam odnést, něco. A tady budu potřebovat, aby se zase sebrali klacky, takže tady bude klacík, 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 tady bude klacík a tady bude klacík, že jo. Tady máme více klacíků je potřeba, jak se říká ve Warcraftu, takže klacek, klacek, víc klacků znamená více, více paliva, tady budeme potřebovat fakt hodně teď tu chvíli, protože to palivo je málo a jako bez toho pavila tady chcípneme tý zimě další, takže tady škoda, že jsme mohli postavit tohle, to je úplně zbytečný, si to řekneme. Teď je to úplně k hovnu, jako ten baráček, jo, tady postavený. Nebylo na nějakou těžbu základní, ale co se dá dělat. Oni jsou prostě blbečci, ty vole. Oni jsou prostě tupí. Oni jsou prostě tupí, jak polena, ty vole. Oni mají splým na zemi, vole, je mi zima, prostě já musím tady jít spát, ne, ne, ne. Prostě, co kdybyste to šli třeba vedět ve dne? Ne, prostě my radši budeme tady přespávat. Jsme blbí prostě, my jsme totální blbí. My jsme prostě totální blbci. Takže v tou chvíli se vyspěte, lidi budeme spát, budeme potřebovat hlad, víte, že budete mít hlad. Víte o tom, že budete mít hlad, když tady budete to. Víte o tom. A že jako víte, že budete třeba jako docela jídlo tady potom. Takže tím pádem jako budete asi chcípnete hlady. Takže najdeme tady jídlo rychle, jo, jsou tady nějaký dýně, jsou tady tchýně. Takže dáme tady k tomu dýni, dýně, bude tady. My tady třeba vyzbírejte 25 pumpkinů. Vemte mi to všechno sem. Dejte to přímo do toho baráku, který bude tady. Já vám tady pak postavím tady pěkně, bude tady postavená další trench wall, která bude přímo tady, takže jeden trench wall, druhý trench wall, uděláme jenom takovou základní trench wallu, takže takhle uděláme, no, nějak takhle, takže tak, dáme sem tohle, znamená, že tak a tak, a tím pádem budeme mít takový základní baráček, ve kterém budou moci obyvatelé žít spokojeně. Svůj znamená, že docela poráda. Ta, no, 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 kolej tady nebudeme stavit, kolej není potřeba vůbec. Ten proč tady staví? Nestav to, zruš to. Tak, v tu chvíli jdeme rovnou zase dál. Tyfo, ten kolej bude taková cesta za klejem. To bude, oni se tady vyserou na tohle. Oni se na to úplně totálně vyserou teď tu chvíli. Oni řeknou, proč bych měl tahat ty klacíky? Teď to není potřeba, ty vole, proč bych měl tahat ty klacíky? Protože se to řekli vy idioti a měla to tam odníst. Ale ne, vy se na to radši vyserete. To je hrozný, taková žumpa. To je fakt špatný tahle hra v tomhle. No, ale tady už se stavíte barák, proč to není postavený, jasně, nejsou branches. Budeme se trošku získat branches. Tady máme jenom pár peken, OK. Takže budeme potřebovat tady neodnášet toto hlavně všechno. Proč? Proč to musíte odnášet všechno? To nejde tady jako říct, a chci jenom polovinu, nebo jako něco takového, tady můžu dát max sapience, já nemůžu prostě tady udělat to, že by odnášel jenom půlku, jo? Ne, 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 to by bylo moc špatné, to by nešlo. Tím pádem oni tady putujou takovou dálku, pěkně se přesouváme, aby se získali tady místo, kde budeme moc dávat tyhle ty branchers. No a hlavně tady potřebujeme pak postavit tady tohle, takže hej, budeme tady musíš dělat co? Hej, tady bude tak potřeba vyspírat trošku. No ale já bych to viděl na to, že tady bude ta rouda, která bude to, a já tady dám, že tady tohle to budou nosit třeba jenom, já nevím, tak třeba 11 sapienců, tady prostě nebudou běhat všichni, ne? To je důležité, aby ten neběhal všichni. No a až to tam doběhnete lidi, tak jakoby budu potřebovat, abyste tady sebrali hej, který tady bude potřeba, udělali si jídlo, který musíte sníst a zpracovali mi ten hej, který tady bude sakra důležitý, aby jsme mohli vůbec něco udělat, takže prosím, běžte tady zpracovat ten hej, který tady bude, aby jsme mohli těžit ten klej, který budeme potřebovat na výstavbu nových baráků. Takže prosím, všechno tady vy to vydělejte. No. Máme to tady pěkně. O, to bude hromady místa, to bude hromady místa lidi. To bude hromady heje. To si bude moc úplně v pohodě říkat, hej, tak pohoda, můžeme těžit dál suroviny. Ale jako potřebujeme hodně, tady budeme fakt potřebovat mega hej. Hej, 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 tak už jdete chlapi. Máte to? Máte hladový, ne? Jste hladový? No jasně, tohle se stalo postavit, takže na strany. Takže odnášejte to, tady truchy pracujte trošičku na tom, aby jsme měli jídlo. Máme tady alpačí maso? Jo, mám tady pár ještě alpačích mas, to je 20 porcí.
Takže budeme muset asi ulovit něco dalšího, budeme muset zpracovat další alpaku. Takže alpaka další zpracování, protože budeme ready. No tady se sbírají klacíky, jasně. A neodnášejte to všechno, doufám, nebudete odnášet všechno, že ne. Takže už to tam odnesli lidi. Krása, v tu chvíli jsme získali něco. Teď se tady budou získávat právě, že ty pumpkiny. Kolik to bez těch klacíků? 36 jenom jsme vzali, OK. Tím pádem docela pohoda, můžeme tady vystavit ten základní baráček, ve kterém budou žíti nějaký ty osadníci zatím. Tohle bude taková ta vesnice, jenom ta vesnice, jo. Tohle nebude prostě ten základ, jo, tohle bude vesnička. Která je od toho, aby jsme mohli tady vůbec nějakým způsobem přežívat. Takže sem dáme tady tohleto. Kvůli tím potravinám, tak, ať se to jako může schodit do toho. Získáme ten hej, který tady bude, takže dáme tady ještě hele, vemte ten hej a jděte tady třeba, vykácet ještě tady ten hej. Ať tady prostě není. Takže udělejte mi radost lidi a běžte tady dělat svoji práci. Běžte vyzbírat další klacíky a běžte dělat prácičku. No a vypadá to, že tady postavíme baráček, který bude přímo zde. Co znamená, že tady vystavíme barák. Fakt důležitý barák. No a vypadá to, že máme tady v tu chvíli teda cestu za jílem skoro hotovou. Co by mohlo být fajn jako. Dáme sem v tu chvíli samozřejmě nějaký ty kraftící místa. Takže crafting table bude zde. Tak, tady bude crafting table lidi. Tady uděláme crafting tably. Také 4. No a tady u těch 4 crafting table bude samozřejmě další stan možná. A nebo uděláme stan na prostředku cesty, pokud to bude. Takže uděláme tady prosím vás tohle. Tady si můžeme dávat třeba výroba krumpáčů. Můžete tady dát za rozkaz, vyrobte mi třeba tady krumpáč, někdo z vás může vyrobit krumpáč, vyrobte mi třeba 2. Nebo 3 krumpáče, 2 krumpáče. Já v tu chvíli pádem získám nějaký krumpáč hedy. Takže tak, pak to odnesu samozřejmě, odneseme pár těch věcíček, které máme potřeba z toho flexu. I když to bychom taky mohli udělat, že jo, tady nazbírat i flex, když jsme tady. Takže nazbíráme lidi flex, který tady bude taky potřebný, aby jsme vůbec něco mohli udělat. A tady jsou další touhouby? To je tuřín, to je tuřín, lidi oni mají přidali tuřín. OK, máme tady beetroot, uděláme si pořádný boršť, jak se říká. Tak, máme tady aspoň něco další, tím hej, už roz, už tam to pěkně vyrostlo tady. Jako trošičku to pěkně tady půjde. Tady uděláme takovou menší osadu, kde bude bydlet málo lidí, ale budou tady bydlet, aby pracovali na téhle těžbě. Takže tady budeme trošku pracovat na tom, aby tady vůbec bylo nějak na přežití. Což určitě chápete, budeme potřeba přežít co nejvíc. No a já bych to asi viděl. Že tady to, ten barák, já ho zruším. Já ho zruším, on je postavený blbě. On je prostě postavený blbě. A když to říkám blbě, tak myslím fakt blbě. Znamená, že já v tuhle chvíli prosím, budeme pracovat tady, já udělám všechno, aby se to removnulo, takže budeme tady removovat. Jeden remove, druhý remove, třetí remove a střecha taky remove. Takže běžte pracovat na tom, aby jsme tady v tu chvíli mohli udělat tohle. Tady už se zpracovává tady tohle, jasně, takže by to neměl být žádný problém. Tady prosím všechno removněte, všecičko co jde. Kvůli tomu, že já to fakt nepotřebuji, aby to se stavilo, tady fakt není potřeba vůbec nic na stavění. Kvůli tomu, že jako tohle je úplně zbytečný. Protože já budu dělat to, já udělám jednu věc, vy to už si teď tuchy chápete, co si chci udělat. Já chci udělat to, že já v tuhle chvíli udělám jednoduchou věc. A to tu, že já sem postavím právě že ten baráček tady. Co znamená, že ho postavím přímo zde. A automaticky já budu moci pro tom v zimě pracovat. Ani by byl nějaký problém. A obecně já budu prostě úplně v pohodě. Kvůli tomu, že já tady udělám barák sem. Přesně tady uděláme baráček, takový ten hejovej. Přímo tady uděláme baráček, také pěkně tady. Tak bude baráček, pěkně zde. Tak, tady bude ten kempík, který zajistíme nějakým způsobem ten základ. Sem přidáme potom tyhle ty střechy, takže tak. Tak, základní baráček bude tady. Já potom zdemolišnu tohle. Tady nebude tohle, tady bude pryč tohle, pryč s tímhle. Běžte to zničit, tak. A já sem dám oheň. Tady bude ohýnek. Tady bude prostě klasický oheň, který zajistí to, že obyvatelé budou moci tady právě že bejt v zimě, což je docela pogrz. No a může samozřejmě zažít opravdu docela dobrou věc. A tady máme problém s tím, že tady někdo něco nese. Jasně, ženská, že nemá comfort table, tak paráda, mě to už je jedno. Tu cestu zrušíme, tu roadu už zničíme. Ta není potřeba, tady už to není potřebné vůbec. Ta road už tady nebude vůbec, tady už nebude. No a já bych potřeboval, aby tady borci ještě dodělali ten barák. Běžte se vrátit zpátky třeba domů, to mi nebude vadit, já tady začnu dotěžit jíl. Takže tady uděláme to, že zde, lidi, vytvoříme nějaké ty věci, dejme ten dry. Je to dry? Ne, to ještě furt, jo je to dry. Tak tím pádem, já tady vytvořím kozínky, nebo ne kozínky, vytvořím takovou tu flex twine. Takže tady continue, pracuji na tom. A já si z toho vytvořím
právě, že tady pak mám klasický stone pickaxe, takže tady mám nějaký stone pickaxe, máme tady docela dost, takže třeba 5 můžeme vytvořit. A uděláme si stone pickaxe, který budou právě, že na tu práci zde. Což by mohlo být docela dost fajn, podle mě by to mohlo být dobré. A až tady doděláme ten klasický baráček, který bude přímo zde, tak bychom měli být úplně OK. Já bych samozřejmě potom udělat tady ještě skladiště další, jo, ale to na to teď tu chvíli prdím, protože fakt jako spíš to potřebuji postavit. Mám tady ještě nějaký role, můžu dát tady tribe, můžu se podívat na ten tribe, jasně, tady mám ještě tady role. Tak by si mohl být třeba, ty budeš dělat ještě v tu chvíli building, co znamená, že můžete dát teď building, takže dáme takhle, dáme tady třeba wood building budeš dělat. A můžete taky dát ti fire lightning, ať vyděláváš oheň, protože jako oheň je fajn, oheň je dobrý, oheň je nice. Takže v tu chvíli, pomalinku tady děláme baráček, ve kterém bude hej postel, tady budou aspoň nějaký tak 3 postele, aby si mohli samozřejmě lidi tady odpočinout, kdyby prostě chtěli. No a máme tady tím pádem místo, kde oni můžou přespat, schovat se před bouří a tak dále. No a tady potom na té cestě domů samozřejmě, tak budou moci obecně žít v tom, že budou moci si přinést suroviny sem. Což mi dává extra výhodu. Já tady nazbírám zase tyčky. Dáme tady pěkně tohle. Dáme tady search bridge, dejme tady tohle. A já bych potřeboval ještě z těch lesích klacku, takže tady dáme klacky. Ne, nekácej strom. Dáme tady tohleto, dáme takhle pěkně tohle a dáme tady sbírej. Takže vyzbíráme klacky, které tady jsou, můžeme tady sbírat ještě taky. Yes boy! Můžeme vybírat další, takže dáme tady select klacky, sbírej klacky, sbírejte klacíky, budeme rádi. Budeme opravdu rádi, že tady přinesete klacíky. Takže noste všechny ty klacky, co se tady mají najít a běžte pracovat na tom. Takže běžte domů lidi, aby jsme mohli konečně pracovat. A někdo je dospělej, nice. Tady v tu chvíli samozřejmě bychom mohli začít dělat těžbu, takže za chvilku asi tady máme hodně materiálu, je tady na zimu. Je tady samozřejmě málo jídla, což trošku je problém, budeme muset získat ho potom pro naše obyvatele tu plen. Nějaký přenísem. A tady je mamut. Tady je mamutlí, ale mrtvý mamut, to je docela problém. No, tak tady uděláme, že tady se vyzbírají berísky potom, třeba nějakých 5. Možná takhle dáme třeba 10, vyzbírejte dáte select a dáte gather, aby ještě to vygárerovat a potom to pěkně tady zpracujte. Takže tady se udělá baráček pro nějaké obyvatele. V tu chvíli už se tady dělá flex a za chvilku se měl mít krumpáče. Takže určitě paráda, aby jsme mohli tady těžit tohle. A na to potřebujeme stone axe. Aha, my na to nepotřebujeme krumpáče, ale budu se hodit, když jsem tady chtěl těžit kamení. Takže dáme sem určitě jenom stone axe. Takže dáme sem vyrobit 7 klasických seker. No a vypadá to, že tohle by mělo být fajn. Takže budeme dolů, půjdeme domů. Půjdeme lidi domů, podívat se zpátky, co tady dělá ty blbci. Sbírají klacíky, sbírají, je teplo, takže není potřeba vůbec topit, co si budeme. V tu chvíli vůbec žádný topení není potřeba. Máme docela mouky dost. Ty vole, máme mouky. Ok, tak to můžeme zpracovat chleba. Běžte zpracovat chleba, budu opravdu rád. Chlebíček bude fajn. Mouku, a dělej stop. Dělej prostě do té doby, než se to neudělá. Takže já se vrátím zpátky, tady máme trošičku problém, že děcko je nasraný. Tak běž domů, ty děcko fakanský, padej! Normálně tak to je úplně jak říkám, vždycky jak jde chápeme se, tenhle ten styl to je. Prostě to děcko tam jde, místo toho, aby zůstal v tom kempu, kde mají teplo, kde mají všechno. Ne, oni musí zůstat někde jinde, ježmarja. Ok, tady se v tu chybě pracovat na tyhle věcech a pak tady vykácíme tohle. Takže já můžu takový udělat pěkně tohle, udělat si tady trošičku jako kempík, takovou cestičku, která bude fakt dlouhá, mohu udělat takovou římskou cestu, která by byla úplně jako to bychom mohli dostat se dál úplně v pohodě, ale já to nechci dělat, protože to je fakt problém. A dost problém. Takže my tady máme, i když mohli bychom začít dělat také cesty, nějaký ty klasický, takže mi dáte pád, udělat si tady rok tu a udělat si pěkně cestičku takhle, takže mohli si udělat takhle cestu, tak, víte, takhle, uděláme cestičku pěkně. Tak, udělat si tady pěkně cestu až do prdele, tak, a udělat si tady pěkně cestičku sem. Co znamená, že tohle co bude naše cesta, která povede dlouhou dobu, dlouhou cestu a hlavně samozřejmě dlouhou, dlouhatánskou éru lidstva dopředu. Tak, teď v tu chvíli si že mám hlad, tak si jde najíst, mám hlad, tak nemůžu dělat nic. Hold, klasika, taková ta klasika, když jsem já hladový. Tak, dáme tady tohleto, dáme tady pěkně, že tohle dáme, pěkně sem. Radius, dáme sbírej a pracujeme, necháme je vyspat. Už stejně ulehávají všichni tady blbci, místo toho, aby pracovali. No a já to vidím lidi na to, že v tu chvíli bych tady ukončil asi let's play, protože už jsme se dostali docela daleko.
Můžu na rovinu říct, že tahle cesta bude docela dosečně náročná. Musíme se k tomu dostat, ten klej se bude dost hodit. No a hlavně, tohle bude megalomanský projekt, který nám zadělá na docela velký problémy, ale určitě vydělá velké peníze. Znamená, že v tu chvíli se s váma loučím, lidi, doufám, že vám video ze hry Sapiens se líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát na like, podpořit sdílením a samozřejmě, pokud se vám líbí tenhle ten content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud samozřejmě chcete, tak můžete tenhle ten kanál podpořit stejně jako Martin Manicek, Píťo a Slovačík s členstvím, který vám přidává i nějaké výhody a třeba jako videa předem a tak dále. Potom lidi, můžete samozřejmě tenhle ten kanál podpořit i pomocí díky a tím pádem podpořit ho malinkým donatem. No a já to lidi vidím na to, že v tu chytě teda pro tohle epizodu všechno, doufám, že se vám líbila a zdarec bastardi!